kapsomotu? Jo. Něco? Nevím, to můžeš. Může? Jo. Při parkouru ho nemůžeš, myslím. Jak to, že ho na parkour nemůže? No, tak když spadneš, Jo. Nebo zdravila druhou? ono je to jako docela jedno. No dívej, buď pozdravíš takhle, anebo takhle. Ale tam jsem druhou rukou, že neměla. Ono jako je to jedno. Ono záleží jako asi jakou píšeš. Já píšu pravou, tak zdravím pravou. Vypadá karoza trošku na tom videu. A karozy hříbě se bude prodávat? Nevím. Šárka to psala na Facebook totiž. Je to možný. A tam na Voprácku máš včelku. Asi. Tamhle. To je včelka. Asi jo. Tak dáme nesuháš mobil, jo? Co? Nesuháš mobil. Nejde. Někteří tady není koupová. Nezvoň. Musíme poslat Bíry. Já si myslím, že teď Havik přišel totiž Bíry. Ho pošli. Asker. Co? Prodloužit a zkrátit. Jak to víš? Jak to vím? Teď to není úloha, co jela Haviš. Ale tohle úlohy to. Haviš mi ukazovala. Já chci jet ze to nulu na táboře. Kde se za jednička. Tu umím. Tu mám vytiskou. Já ji taky umím. Já ji mám vytiskou na licenci. I trasu parkouru. A po její jdu jí tady. Licenci. Kde jinde? Tam oddělník je 2 na 60, ne? 20. Jo. Šárka má 2,60 nebo 2,90. 2,4, 2,60. Teď ho zvětšovala. Takže nemá 2,60. Nebo nemá něco přes 60, ale nevím. 2,7 jde. Asi tak. Dominik. Ne, to nejde. 2,7 jde. To nevychází. Nevím, buď to zvětšovala. Ona měla, myslím, 2,40. No to měla. 20 na 40. A teď má 20 na 60.